Takže já vás zdravím lidi, vítám vás u dnešního videa, tady Pája Hovorkys, je to tak. Takže v dnešním videu jsem bez Kuby bohužel, protože to je takový vlog, jo, takže ze mě jakoby shopaholic ukašverk. Takže dneska mi přišel další díly mi přišly na Crossfichtla, lomeno Crossku, jo. A chtěl bych si to s váma rozbalit. Omlouvám se, že minulý týden nebyl ve středu vlog, prostě nějaká kravina, protože jsem byl nemocný a Kuba neměl jakoby vlastně co na práci, takže jsme to museli nechat bez toho, jo. Přišel mi válec mi přišel docela zajímavě zabalený, jo, od pána můžete vidět. Stál mě 2700, taková ta krabička, 3K válec to je, jo, a já jsem vůbec zvědavý, jestli v tom něco je, aby mi neposlal jenom pardon, nějaký šutry, jo, takže si to jdeme otevřít. Nic, videa nedělejte doma, jo, mám tady nůž, všechno je děláno profesionály. Si to zkusíme nějak otevřít. Tohle video bude takový kratší, protože nemám co na práci, jsem ještě jako trochu nakrblanej, nemocnej a chtěl bych na příští týden udělat nějaký lepší vlog, jako jak tam dávám, určitě to uvidíte. Okay. Tak, si to rozbalíme. Takový do šuplíku, jo. A teď jsem zvědavej. OK. No, jo. Jo, jsem zvědavej. Vidíte to jako první, jo? Oh yes. Počkej, tady dám na stranu výplně. Teď si to otevřeme. OK. Koukejte, jo, tady. Vole, ty čep tam je ten písní a ty zarážky, jo, a je tam i píst. Koukejte, jo, krásný píst, jednokroužkovej. Já si myslím, že paráda, koukejte, jaký to má na spalovák. Ještě to položím tady. Tam ty věci. Tak, a teďkon samotný píst. Máme tady. Prdele, to jsem nechtěl. Dobrý, nic se nestalo snad. Mám tady kroužek, jo. Položím tady, takhle. A máme tady samotný píst, jo, vidíte, tady. Co je na něm jinýho? Jinýho je na něm tady ten kanál. Tady ten kanál je vlastně originál, tak má 2 kanály a tady to má 3 kanály, jo. Sice nevím, jak to úplně funguje a jak to fungovat bude, ale snad to fungovat bude, jo. Takže takhle to máme tady docela obrovský výfukový otvor, kanál výfukový, myslím, že tam má 50 nebo 20. Podle toho vymyslel jsem skvělý měřič, že na koleno, že když tam takhle, tam bude to 50 korun. 50 korun tam jakž tak sedí, jo. 50 korun tam sedí, jakž tak, takže podle 50 koruny vybrousím i ten kolenový fukový. Mám v plánu teď koncem od pána psal jsem pánovi a chtěl bych od něj koupit výfuk. Určitě vám vyskočí teď na obrázku, jaký. Ještě se pán rozmýšlí, chtěl jsem se domluvit na nějaký lepší ceně, jo. Ale nevím, jak to bude s pánem. Pán nevypadá moc, že by chtěl mi udělat cenu. Výfuk stojí 3000, je to na fichtla, předělaný z ničeho, je to ten laďák, jo. A jinak, taky jsem chtěl poděkovat za všechny ohlasy na minulý videa, jste skvělí lidi, děkujeme za komentáře a za lajky, za zhlídnutí, fakt si toho vážíme. Vůbec jsme nečekali, že
jako tam to jako takhle jako vystřelí, chápete? Ale prostě jsme vám chtěli poděkovat. Bohužel není tady se mnou Kuba, protože je doma. Jo, to dává docela smysl. Ale prostě jsem chtěl poděkovat za komentáře, za ohlasy a za všechno, hlavně za vás, že se vám to líbí. Byli jsme fakt rádi, když jsme viděli to, co tam bylo na tom studiu, jakože na ty zhlídnutí, jako fakt jsme byli překvapení a za to děkujeme. Další věc, jdeme na další věc, jo. Další věc, tady mám nádrž na fixa, takovýhle velký krabici, já už jsem si dovolil rozbalit, já se vám za to omlouvám, ale koukejte, jo. Tady mám nádrž, počkejte. Nádrž na fichtla. Krásnou nádrž speedbikeu, jo. Sice už to, jako objednal jsem to z G-Moto, žádná placená spolupráce to není, ale G-Moto, kdybyste chtěli, kontaktujte nás, s radostí vám tady uděláme nějakou spolupráci, jo. Je to skvělá kvalita, myslím si, že jo. Ještě jsem objednal plasty, speedbikeu jsem objednal plasty a sedačku a celý toho fichtla předěláme. Já vám dám, určitě jako vám vyskočí fotka, tam doedituju, jak vypadá můj fichtl jako teď a potom určitě, až to budeme předělávat, tak budu natáčet ten postup, jo, jak to tam dělám a různé věci. Ještě jste si všimnul, že tady na tom válci je nějaký podpis. Počkejte. Tady zapnu lampečku na to. Vidíte? To je ten podpis. Já nevím, jestli něco víte o tom, nebo něco takového, tak napište do komentářů. Protože já vůbec si nejsem radý, co to je. Jo. Já nevím, od koho to je vůbec. Jako prostě jsem to koupil od pána z Pozuše. No, takže tak. K čemu teďkon? Jo, ty nádrži jsme se chtěli dostat. U tý jsme byli. Nádrž, jak je tady, tak přivážím úchyty, jo. Koupil jsem, jak jsem už jednou říkal, koupil jsem plasty a sedačku z pitbajka. Určitě vám taky vyskočí obrázek. Má mi přijít 15. což je za 4 dny, momentálně to točím 11. A až mi to přijde, tak doufám, že už budu v pohodě a nebudu nemocný a mohl by jsem to tam jít dobaslit nějak. Jo, takže tak. Takže lidi, takhle vypadá ta nádrž, jo. Takhle vám ji ukážu krásně. Tady je náš kanál, krásně Ukašverk. Takže dávejte odběry, jasný, dám to na 0, a i když ne, nebudu to dávat na 0,5. Dávejte odběry, lajkujte, všechno, jo, lidi, aby jsme viděli, že se vám to fakt líbí, aby se mohli dělat extrémní věci. Už máme naplánovaný s Kubou, že uděláme takovou obrovskou věc, kterou jsme tady ještě od někoho neviděli, jako. Takže, takhle nádrž vypadá, jo. OK. Takhle má to kohoutek. Můžete vidět. Krásný kohoutek. OK. Takže lidi, tohle bude pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Zanechte like, odběr se zvonečkem, okomentujte video, jestli se vám to líbilo nebo ne. My budeme rádi za každý ohlasy a s tímhle se s váma loučí Ukašverk a na dalším videu čau.